S náma ve vysílání teď herečka Bára Munzarová. Zdravíme a přejeme krásný den. Dobré ráno vám a všem posluchačům. Jak se máte, jak se vám daří? Já se mám moc dobře, ale to se u nás moc nenosí, tak to moc neříkám. Vypadáte krásně, svítíte. Přišla jste do správného týmu, i my se máme dobře a máme dobrou náladu. Malé antre, herečka Bára Munzarová je dcerou slavných rodičů Luďka Munzara a Jany Hlaváčové. Dle dostupných zdrojů se teď stará hlavně o svoje rodiče a vy si můžete vybavit třeba ze seriálu Ordinace v růžové zahradě nebo Místo nahoře, ale slyšeli můžete taky v novém filmu, pokud znáte Hledá se Nemo, populární animák má pokračování, jmenuje se Hledá se Dory a Bára Munzarová dabovala hlavní postavu. Takže dnes s námi snídá Dory Munzarová. Dobré ráno. A teď prosím velmi krátké reakce na moje otázky. Máte ráda ryby? Ano. Chtěla byste být Dory? Ano. Máte ráda hory? Ano. Kdy jste naposledy viděla oceán? V únoru? Jakou roli byste nikdy nehrála? To nevím, to je těžká otázka. Co máte ráda k snídani? No teď zdravě už, jogurty a tak. Kdy jste si naposledy užila adrenalin? Včera v noci. Kdy klejete, pokud klejete? Nekleju. Co říkáte na odchod Britů z Evropské unie? Je mi smutno. Jak je těžké dabovat animák? Je to krásná práce, musím říct. Vlastně první díl Hledá se Nemo, tenkrát dělal ještě Jiříček Strach, jak úpravu, tak režii. A to není moc dabování jako takový, protože za prvý jsou tam američtí supervisory, castují vás z Ameriky a není to, že se tak jako člověk položí na ten mikrofon a na dechu tam něco našoupe. Opravdu stojíme celou dobu a člověk hraje. A musím říct, že ty Pixaři, přece to víte sami, kdo trošku máte děti, ano. Mají ty auta, mají takový úžasný ksichtíky a je to tak profesionálně udělaný, že vám to jako nedá. Obzvlášť, když originál je Ellen DeGeneres, týhle ryby. Přesně tak. Tak to člověk mačká ze sebe opravdu to nejvíc, co se dá a není vůbec jakoby od věci, když se dělá třeba jedna replika, že se to dělá třeba hodinu a že těch jetí je klidně 25 a opravdu se to stříhá a vybírá, jako aby to bylo to the best, jak říkají Američani, a mě tahle práce, kde je ta laťka jakoby vysoko profesně, moc baví. A jak jste se teda na Dory připravovala? To se nedá. Dá se vůbec to něco takového připravit? No, měla jsem štěstí, že před tím, já nevím, kolik to bylo lety, ten první díl, my jsme to počítali asi 12 let, teď jsem to zapomněla, že ty amici to takhle prokastovali, že ten Jirka si mě tam tak jako podržel strachouš, takže teď jsem čekala, jak to dopadne v rámci dabingových tady sporů, nesporů, takže to dopadlo dobře, Dory mi zůstala a na to se nedá připravit, to člověk musí jenom přijít čerstvý s otevřenýma očima a dívat se, jak ti úžasní animovaní herci jako asi nebudeme potřeba my živí za chvilku, že dokáží mimicky všechno. To musí být docela těžké přemluvit angličtinu, ne? No ne, pro mě to je jako jednoduchý, protože anglicky docela vládnu. Pro mě jsou horší třeba francouzština nebo španělština, když se člověk setká, ale s tou angličtinou je to... Možná trefit se do toho výrazu a... Výraz, to je ta technika. To tak jako člověk už za ty léta nějak pozbíral, ale třeba u té ryby konkrétně bylo, já jsem hodně bojovala o to a s panem režisérem naštěstí jsme měli jakoby stejný náhled, že tenhle animáč je jakoby bez toho vytvoření jako animovanýho, že ten hlas je naprosto jakoby suchej, věcnej, že opravdu ona prožívá příběh, emoce a pokud teda nedělá velrybu, kde se to potom jako trošku jako deformuje ta hlasivka, tak to tak je, ale jsou tam třeba pasáže, kdy ona plave tím oceánem a hledá maminku a tatínka a neustále řve mami, tati. A já jsem pak seděla v kině, že teda jsme se s Aničkou, s mojí dcerou domluvili, že se půjdeme opravdu podívat, tak jsem vylezla z nory, hned nás bulvár odchytnul, takže po 100 letech, jak já nikam nechodím, tak jsme si to opravdu moc užívali. Ale říkala jsem si, jak je to na těch míchačkách pak dodělaný, takže v tom momentě, kdy já jsem v tom studiu opravdu málem vyplivla plíce a hlasivky a ještě jsem do toho měla zánět zubů, když jsem to dabovala, tak jsem si to fakt užila. A v tom kině je to takový jako mami, tati, a já v tom nechci překřiknout mikrofon, já se odkloním o tom, mami, tati! Tak jsem si říkala, ty to asi nespravedlivý, já jsem tam potila krev a pak ve zvukařské pěkně střížně. Dokážu si to představit. Krásně udělala. Dokážu si to představit, co se vám honilo hlavou. Já tam řvala, teď já tam z toho vůbec nejsem slyšet. Řídíte ráda? Ano. Rychle? Ano. Rychle? Hodně. I v omezení na 9. Už jsem byla bez papíru, jestli to chcete vědět. Dobře, vy pustíte taky všechno, abyste toho nechytli bulvár dneska. Hraní dneska jsme udělali radost naší posluchačce 80 tisíc. To je krásný, vyhrála je halo tady Impulzovi, takhle vyhrát v pátek za 3 vteřiny, no vlastně jí to trvalo trošku díl, 80 tisícovek, je skvělá věc. Mimochodem,
Co honoráře u Báry Munzarové, našeho dnešního hosta, taky jste si někdy za 10 vteřin vydělala třeba 80 nebo 90 tisíc? Tak to se mi nepodařilo ještě. Ne? Paní, gratuluju. Ano, přesně tak. Za 3 vteřiny ne. Paní je lepší než vy. Impuls je mediálním partnerem nového filmu Hledá se Dory, na který můžete zajít do kina s celou rodinou. Hlavní postavu Rybku Dory dabuje do češtiny herečka Bára Munzarová. Nejen kvůli tomu přišla za náma dneska posnídat. Jak se daří, Báře? Já jsem četl včera na internetu, že se teď staráte hlavně o svoje rodiče a nehrajete. A co jste měl za zdroj, jestli se můžu zeptat? Zdroj bych tady vůbec nezmiňoval. Prostě byly to různý tabloidy, takový ty bulvární. Ano, ano, no oni vědí, oni mají vždycky jako ty nejhlavnější informace. Takže je to pravda, proto jsem položil tu otázku. Prosím vás, vlastně ze zásady ve finále ano, a je to taková má svobodná volba, tak trošku jakoby vystoupit z toho kolotoče. Samozřejmě jsem nepověsila herectví na hřebík, ta profese mě baví, jenom jsem malinko zvolnila tempo ku prospěchu věci, myslím si, všech zúčastněných. A jestliže mám co vracet rodičům za jejich starání se a jejich výchovu, tak to ráda vracím. Já si musím přiznat, že si vzpomínám na spoustu rolí, kde hráli vaši slavní rodiče Luděk Munzar a Jana Hlaváčová. A vy jste měla tu šanci se na ně koukat v divadle přímo, jako malá. Je to tak. Co vám tehdy třeba běhalo hlavou, když jste mamku a taťku viděla, jak hrajou na prchnech? Já jsem teda v divadle nebývala moc často, protože jsme měli úžasnou paní na hlídání a naši dělali všechno pro to, aby nás od téhle profese tak jako trošku odstřihli. Jo. Ale v mém případě se to teda nepovedlo, ale nebylo to tím, že bych byla v divadle pečená, vařená. Já si pamatuju, když jsem byla menší, že jsem těžko prožívala tatínkovi role. On hrál většinou vrahy a takový ty zlosiny. Právě. Nejlepší pikantérie byla, když jsme vždycky, znáte to, kolem květnových dnů osvobození se šlo do kina na reportáž psanou na opráce. Aspoň my jsme chodili do kina. Soudružka učitelka tehdy dějepisu si mě vzala stranu a kladla mě na srdce, že bych měla tatínkovi jakoby uvědoměle nějak domluvit, že by neměl hrát takovýhle hrozný zlosiny, že toho Fučíka takhle udal, on tam měl nějakou roli udavače. A já jsem tenkrát přišla domů a plakala jsem, tatínek do té školy došel a pak už jsem měla dobré známky z dějepisu. Paní učitelce vysvětlil, že to trošku jako není úplně jeho volba a tak dále. Takže někdy se mi stávalo, neuměla jsem jakoby vysvětlit spolužákům, že mám úplně normální rodiče doma, jenom na který je jakoby vidět, že? A to ještě tehdy nebyl žádný bulvár a tak se jako to soukromí dalo ustřežit, že? Dneska už oni vědí všechno. Oni vědí i věci, které já nevím, jak kolikrát jako dozvím o sobě, že jsem překvapen. Herečka Bára Munzarová, naším hostem. A co ty populární seriály jako Místo nahoře nebo Ordinace v růžové zahradě? To je fajn? Místo nahoře, první díl, který režíroval Karel Smiček ještě pro Českou televizi, tak to byl si myslím jeden z těch seriálů, který byl fajn, který byl dobře napsaný a potkali jsme se tam opravdu herci, prostě se Simonkou Stašovou mám neskutečný, tu miluju, zážitek, protože jsme tohleto, tenhle první díl vlastně natáčeli v momentě, kdy já už jsem přišla do jiného stavu, čekala jsem Aničku, takže páni kameramani vždycky říkali, Báro, jako anfas dobrý, ale neotáčí se z profilu. Tak jsme to tak kamuflovali. A byla, prosím vás, jedna noční frekvence asi do 4 do rána, kde se točili, teď nevím, jestli to byla Mikulášská, myslím, a byli jsme tam všichni, byla zima opravdu v Mnížku pod Brdy, v takovém satelitním městečku, tak jsme tam měli vytopenou takovou jednu místnost domu a Bob Klepl, Simona Stašová, Ondra Vetchý a Báro a všichni jsme tam prostě byli do té noci a vždycky někdo byl vyvolaný, pojďte točíme váš směr, váš záběr. Ano. A já jsem tam s tím břichem visela a bylo to o tom, že celá společnost se bavila a já jsem měla přijet od někud ze svatební cesty a uvidět Vetchýho manžela, jak se líbá s Bárou Seidlovou. Ale na tenhle protizáběr se opravdu nechalo to až na poslední chvíli. Tak já s tím toho těhotenským bříškem jsem tam ty 4 ráno už tak spala. A měla jsem tam dvě věty se Simonou Stašovou, která tam už v tu dobu vůbec nemusela být, protože mě to nahrávala spoza kamery. Počkala tam se mnou do těch 4 do rána. Já už jsem tam spala, že jo, hormony těhotenský pracovaly pomalu při ostrý a ta Simona to do mě tak rvala a vlastně vůbec nebyla v záběru, jenom aby teda mi to nenahrával asistent režie nebo někdo a tohle a jiné věci já ji nikdy nezapomenu, takže to bylo úplně úžasný. To byly páni herci a to byl takový ten seriál, pod který se rádi podepíšete. Tak kdybyste dneska dostala roli na nějaký dobrý seriál? Musela bych si to přečíst, musela bych vědět, kolik to má dílů, pokud je to uzavřené, kdo to režíruje, kdo v tom hraje a spoustu dalších indicí. Některé nabídky přišly, které jsem s velkým díkem a pokorou odmítla, protože na některé ty dlouhodobé formáty teď nemám vůbec kapacitu vnitřní takovou.
ještě jednou hezké ráno. Vy jste zmiňovala dceru, jak se má? Já myslím, že se má moc dobře, kočička. Blíží se prázdniny. No je, už se to odstřihává z metru, je to za pár, takže už je veselá. Už se neučí. Musíte od ní odhánět kluky? No, zatím ne, protože přeci jenom, ona teda vypadá, že je 16, ale je jí 13,5, ale už se rýsují takový ty kamarádi, z toho jako přerodí a je to krásný se na to koukat. Ježiš. A ona je hezká holka, takže já myslím, že to jako bude pak na kulovnici asi doma. Tam pojedete na Dovču letos? My pojedeme s Toníčkem Procházkou, s kterým se známe z Plzně a jeho rodinou. Teďka vlastně 4. odlítáme na Madeiru se zastávkou v Lisabonu, protože tam jsme ještě nebyli a my rádi cestujeme, tak jedeme na ostrov Jara. Budete u Atlantiku. Ano. No, schladíte se. Já se tam zaplavu. Ano. Tak, nedávno jsem se bavil se svými kamarády, kteří mají dva malé kluky, chtějí jít na Dory teďka o víkendu a kluci, jejich první otázka byla, a nestane se nic rybičce? Prosím vás, já to asi nemůžu prozrazovat, no tak to víte, že jo, je to pohádka, ta má vždycky dobrý konec, takhle bych to uzavřela. Najde se Dory. Říká Dory Munzerová, která s náma snídala dneska ve studiu Rádia Impuls. Poslední otázky, jste, Báro, šťastná v osobním životě? Moc. Všechno klape. Ano. Neměnila byste? Ani za nic. Neměla jste někdy nutkání najít si partnera z neherecké branže? Nutkání, já jsem to nějak neřešila, nutkání, ono to tak vždycky přišlo, vůbec vlastně tato otázka mě nenapadla, jestli z branže nebo ne z branže, vždycky to muselo zafungovat, ta chemie nějakým způsobem. No. A bude to na věky už? Ano. Chtěla jsem říct, že doufám, ale ne, to není doufám, ano, prostě ano. Krásné léto, ať vám všechno vychází a moc rádi vás přivítáme zase někdy ve studiu Rádia. Děkuju a já vám přeju trošku odpočinku, takový to zastavení a přeju všem posluchačům, ať si najdou čas na kamarády a to léto opravdu prožijou, protože žijeme tady a teď.